první spolupráce doběhnete ruské kolo a bude druhá spolupráce vybereme majku. Kdy stojí a chytne si obruč obou ruč před tělem pod nohou. Tak, Vilma navlíkne obruč, já navlíknu obruč, děvčata navlíknou, tak, a vy tam nezůstanete, kde jste stála perfektně navlíkne. Uděláme a navlíkněte tak. No úplně nebojte se, jítom zocela. Tak, pořádně zaháme, jakoby. A trošku naklopíme, je tam z toho taková chytička, jakoby. A navlíkne Majka, prostě bojuje a strčí to obruč přes nás na sebe. Tak, a všichni musíme mít ty obruče kolem ramen. Tak, tu obruč pustí a všichni jdeme obručem a Majka pustí obruč. A všichni jdeme obručem a dolů. Majko, připaš? Dolů. A Majka vyskočí. Tak, a teď bude nejtěžší moment celé skladby. My všechny naraz, když tady řeknu A, tak tu obruč, tuhle tu volnou, vidíte, že to je ta poslední majčina, tady leží. A my jak všechny naraz se zvedneme a také dáme do té obruče impuls, ping, tak to majce hodíme. Ano. Jo. Máme ruta. Takže připrav A. Hop, teď se. Já půjdu doleva, doprava, že raz, dva, tři, vyměním čtyři, zpátky přes celou hlavu, předám to jednou vsuvka a na druhou, a hop, taková vsuvečka, a teď. Všechny